vás přivítám na tradičním vánočním koncertu smíšeného pěveckého sboru Salvátor. Je to tradiční a krásná příležitost ve svátky se zastavit a dokonce oslovit něčím krásným. Yes.
bych vám chtěl za to poděkovat. Náš koncert se blíží ke svému závěru a taky se blíží ke svému závěru rok 2009, který byl vyhlášen Chrudimským rokem hudby.